Takže, vážení přátelé, vítám vás na čtvrtém setkání potomků Václava Marie Hrubých. Sešlo se nás tady poměrně dost, ještě chybí, myslím, Bohouš s Hankou, Evou, že jo? Evou. Evou. Ne, Eva nepřijede. Hanka přijede místo. Jo, Hanka. Jo? Takže oni by měli přijet asi něco později. No, takže můžu říct, že tady jsou teda Musilovi, pak co je tady? Petr Sokus s Petrou, pak jsou tady Zábrahovi, Rudovovi oba dva, ještě čekám Stáňu Chorvátkou s Lukášem, ale to nevím. Bohuž by měl ještě přijet, Vlastík by měl přijet a Hanka ještě, tak ještě chybí. Pak jsme tady my. A to je, že jste přijeli akorát. Tak. Pak jsou tady hra. Jsem do předčasného důchodu, protože už jsme se napracovali dost v životě. Jinak nic novýho, no. Vnoučata rostou, stárnou, my jsme furt stejný, tak to je super. Zdraví nám slouží, no. Tak doufám, že si ještě užijem toho důchodu, že se ještě uvidíme. Dobrý den, stále stejná. Takže vidíme mezi městem. Myslíš Romy? Jo. Já to jinak neumím říct. Hele, aby tě nezavřeli, dneska pozor. Ne, dneska, když jim řekne, že je Rom, tak se urazí. Jo. Thank you.
není, že by to